Tvůj velitel tvrdí, že jsi připravena ke službě. Obdařena silou. Ovládej to. A neskutečnou odvahou. Je silnější, než si myslíš. Zrozena být superhrdinkou. Jak dlouho se u nás držíte? Hned jak vyřídím ty skrůly, co infiltrovali vaši planetu, dám vám pokoj. Ty nejsi jedna z nich. Našla jsem důkaz, že jsem tu kdysi žila. Ty si nic nepamatuješ? Captain Marvel. Příští čtvrtek na Nova Cinema.